V tomto videu se podíváme, jakým způsobem můžeme klasifikovat družicové snímky z družice Sentinel-2 s využitím QGISu a rozšíření Semi-Automatic Classification Plugin. A ten Semi-Automatic Classification Plugin jsme si nainstalovali z menu zásuvné moduly a tady jsme si dali instalovat Semi-Automatic Classification Plugin. Tak v první fázi je důležité vybrat si oblast, ve které budeme pracovat, stáhnout data a s těmi dále, ty dále skorigovat na atmosférické korekce a klasifikovat. Abychom mohli data stahovat, jak z družic Sentinel, Landsat a dalších, tak je potřeba si vytvořit uživatelské účty. Když tedy budeme pracovat s daty z družice Sentinel, tak je potřeba se podívat na Sentinel Data Hub. A zde se následně zaregistrovat. Když dám logout, tak je tady sign up. Vytvoří se uživatelské údaje, potvrdí se případný potvrzovací e-mail a následně se vrátíme do QGISu. Tak v první fázi je teda potřeba stáhnout si data pro naši zájmovou oblast. Řekněme, že budeme chtít pracovat zde v okolí Karlových Varů a Sokolova na těch těžebních oblastech a v oblasti Krušných hor. Takže v první fázi si teda ta stáhneme, použijeme funkci Download Products, případně když klikneme na Semi Automatic Classification Plugin, tak je tady taky volba Download Products. Vybereme si, že chceme vybírat data ze Sentinel 2 a tady je potřeba zadat uživatelské údaje pro ty jednotlivé služby. Takže my login Sentinel, ten jsme se vytvořili, tak ho sem vytvoříme. Tak. Máme potvrzeno. Tak teďka si ta data vyhledáme. Buď můžeme zadávat přímo souřadnice, nebo můžeme si zde přes to plus vybrat oblast. Teďka kliknu levý tlačítkem myši, definuju levý horní roh a pravý tlačítkem myši definuju pravý dolní roh. Takže nás zajímá, řekněme, tato oblast. Oblast je vydefinovaná. Max cloud cover, řekněme, že maximálně 10% mraků. A zajímají nás data, řekněme, od roku, tady máme první plyn 2016 až do 23. Tak uvidíme, co nám to najde. Pokud bychom neměli přidané OpenStreet mapy přes ten plugin, co jsme se nainstalovali, tak si můžeme přidat OpenStreet mapu přímo zde. Tak. Nyní si ty data najdeme. Probíhá hledání, tady vidíme zelený suvník na hledání. Jinak jste si asi všimli, že je tady velké zelené tlačítko Support SCP, protože tento plugin je zdarma a je velmi kvalitní a umožňuje nám zpracovávat data, které se standardně zpracovávají za peníze, tak zde můžeme autorovi přispět. Tak, nyní nám to našlo nějaké výsledky. A tady si, když na ten snímek klikneme, tak se nám tady ukáže náhled. Vidíme, že tady jsou nějaké mraky. Je to 25.3.18. Až bychom chtěli nějaké vegetační období, tak se kouknu na srpen. Máme tady třeba 27.8. Tak, nyní si můžeme kouknout na
preview. Měl by nám to ukázat preview v mapě. Což se zřejmě neděje. Už. No a ten snímek je celkem tmavý, ale máme tady nějaké mraky. Vidíte, že se nám ten snímek rovnou přidal i do seznamu vrstev. Takže dáme ho pryč, ať nám tady nezavádzí. A koukneme se na nějaký další. Taky jsou tady mraky. Taky mraky. Tady těch mraků je méně. A řekněme, že ta oblast, která by nás zajímala, tak je v tuto chvíli bez mraků. Tak s tím můžeme pracovat. Snímky z 5.8.2017. Máme zde 20 výsledků, takže bychom dali více výsledků, abychom těch dat mohli procházet ještě více a dále. Tak předtím, než to data stáhneme, tak odškrtneme preprocessed image, protože my si to přespracujeme sami, a load bands in QGIS, protože my teda ještě si ohřízíme na naší oblast zájmu, tak to taky odškrtneme. Ještě tady download options a tady si můžeme vybrat, která pásma chceme používat pro klasifikaci. My odškrtneme pásmo 1, Sentinel 2, pásmo 1, pásmo 9 a 10. Ostatní bychom použili. Tak dále tady je možnost download only if preview in layers, to znamená, my musíme jít z preview, takže my si ho tady stáhneme do preview. Tak teď se nám tady ten snímek stáhnul, vidíme, že tady ta oblast je celkem v pohodě, jenom tady je trošku mraků, což nám nevadí, to si můžeme při té klasifikaci nějakým způsobem prostě dát takové jako neklasifikovaná data. Pokud teda máme všechno k dispozici, tak klikneme run, ono se nás to zeptá, kam to chceme uložit, nastavíme si, kam to uložíme. Tak a ta data se nám tady na pozadí začínají nahrávat. To stahování může trvat relativně dlouho, tak ten systém necháme pracovat. Tak, po té, co se ta data stahla, tak se nám uloží do adresáře. Vypadají zhruba takto, když se na to koukneme, jak jsou to nějaké JP2 soubory. Tak já ho neotevřu. A budeme tady k tomu mít nějaká metadata. Jo, stejně to bude vypadat u toho placatu případně. Tak v dalším kroku musíme ta data převést na odrazivost. To znamená, je to takový ten základní krok. Pro přespracování použijeme tlačítko preprocessing. Zde si vybereme záložku Sentinel 2. Je potřeba zadat cestu k adresáři, kde máme uložená data. Zaškrtnout apply DOS One Atmospheric Correction. Ta pásma by se nám tady měla ukázat, která zpracováváme. A klikneme Run. Tato operace trvá relativně dlouho. Já už jsem to tedy spustil, data mám hotová. A po úspěšném zpracování se nám data přidají do seznamu vrstev a mají
předponu RT. Já tam teda přidám. Mám adresáři pro cest a mám tady tato přespracovaná data a dáme přidat vybrané vrstvy. No a takhle se mi ty vrstvy tady načtou. Jsou to vlastně černobílé snímky, jelikož jsou jednopásmové. A v dalším kroku my ta data ořízneme na oblast zájmu. Já si tady nechám nějaký snímek, kterém je lépe vidět. Ta oblast zájmu. Ne, tak asi to bylo tento. Takže zhruba někde tato oblast nás bude zajímat. Tak abychom to mohl oříznout, tak zase si otevřeme preproces a je tady clip multiple rasters. Tak. Ale jelikož jsem se nesval na novou verzi, tak my nejdříve musíme vytvořit band set, to znamená vytvořit ty vrstvy všech těch 10 vrstev, co jsme si připravili z toho Sentinelu, z nich udělat jednu množinu všech těch snímků. Takže my si tady klikneme na tuto ikonu, aby se nám zaktualizoval seznam vrstev a vybereme si všechny ty vrstvy, které patří Sentinelu, ne ty OpenStreetMapy, na to musíme dát pozor. A klikneme plus a oni se nám sem přidají do tvorby toho bandsetu. My si je seřadíme podle názvu a abychom je měli v pořadě, tak pásmo 8a musíme dát za pásmo 8. Tak to tam takhle posuneme. A dále je potřeba ještě vybrat quick with Length settings, to znamená, my tu vybereme Sentinel 2 bands a on nám to načte nějaké průměrné hodnoty nebo střední hodnoty vlnových délek, tak aby byly správné. Tak a když dáme spustit, tak si ho tady někde můžeme uložit. Řekneme, že to bude bandset by měl být vytvořený. Měl by tady někde být k dispozici. Tak potom, co jsme si tady vytvořili ten bandset 1, tak on už je tu uložený a můžeme přejít k ořezu té naší zájmové oblasti. Takže tady se přepojíme do clip multiple raster. Select input bandset, to byla jednička, máme jenom jeden, předpona bude clip a teďka musíme vybrat souřadnice pro ten ořez, takže vybereme tady set area in the map a levým tlačítkem zase definuji levý horní roh a pravý dolní roh, takže teďka klikám pravým tlačítkem, to oblast mi roste, levým tlačítkem mi roste tímhle směrem, takže řekněme, že já si tu oblast nastavím takto, aby nebyla úplně veliká. A když mám hotovo, tak řeknu spustit. On se mě zeptá, kam to chci uložit. Tak
Tak já si vytvořím adresář klip, dám vybrat složku, tak já si udělám ještě klip 1. Dám vybrat, on teďka bude chvíli pracovat, bude ořezávat a až to ořežete, tak se bude takový nepříjemný zvuk. Tak vidíme, jak to pokračuje, to ořezávání. Tak a teďka nám tady přibudou, tady nám teďka přibudou ty snímky, které začínají jakoby na klip, takže já si je můžu, tak ty původní, ty RT můžu dát pryč, ty už nepotřebuju. RT snímky můžu dát pryč, nechám si jenom ty říznuté, to taky můžu dát pryč. Tak a teďka budeme vytvářet ty oblasti pro trénování. Tak tohle já tady můžu zpátky zase zanořit. V tuhle chvíli už bychom měli být schopni v rámci toho pancetu, kde si tady nějaké barevné možnosti vytvářet, takže zkusíme tady dát hodnotu 3.2.1 a měl by nám to tady vykreslit RGB snímek, což nám nevykreslilo, takže zase děkujeme nové verzi teda. Tak zkusíme to znovu vytvořit ten bance, pak to třeba bude fungovat. Takže my si vytvoříme nový bancet. Dáme tam ty klipnutý, oříznutý vrstvy. Dáme tam všechny klipnutý vrstvy. To už umíme, přidáme. Zase 8A dáme za osmičku. Musíme vybrat zase z ty Sentinel střední vlnové délky. Ten pancet se nám tady vytvořil. A teďka, když už si tady vybereme tu vizualizaci 3.2.1 a povypínáme ty všechny vrstvy klip, které máme před ní, tak vidíte, že už máme, že máme v RGB teďka. A když se na ní trošku přiblížím, jo, tak vidíme, že ta vrstva v RGB, vidíme, že celkem máme tady i strukturu budov, silniční síť a tak dále. My si můžeme vyzkoušet i další barevné kombinace. Můžeme si vyzkoušet třeba 3.7.10. 3.7.10. To nám nějakým způsobem zvýrazní zástavbu. Zeleně tady máme vegetaci. A když bychom chtěli zkusit třeba, aby nám to zvýraznilo vegetaci, tak zvolíme 7.3.2. 7.3.2. Tady teď máme zvýrazněnou vegetaci. Čím víc vegetace, tím víc červené. Vidíte, že vodní plochy jsou absolutně černé těleso. Nyní bychom teda měli začít vytvářet ty trénovací množiny a aby jsme měli správně rozklasifikovaný snímek, tak bychom měli vytvářet, správně bychom měli vytvářet každou třídu pro barvu, co na tom snímku uvidíme. Což je teda velmi pracná záležitost. Když se koukneme do toho manuálu, tak tady vidíme ukázku, jakým způsobem oni vytváří ty oblasti zájmu, takže ve vodě, tady nějakou budovu s bílou střechou vezmou, tady vezmou komunikaci, zástavba a silnice,
různé typy stromů, pole, holá zem a tak dále. Takže nyní začneme s tvorbou těch oblastí zájmu. Ty oblasti zájmu se vytváří tady v Training Input. My bychom tady měli vytvořit nový soubor, kam se ty množiny budou ukládat. Takže já si tady řeknu, že to bude klasifikace Sokolov. A do toho já začnu vkládat ty, říká se tomu ROI, neboli regions of, neboli regions of interest. A my tady máme něco, čemu se říká macro classes, a ty mají potom pod třídy. Takže já když si vytvořím první, kterou řeknu, že je to třeba voda, voda a voda může znamenat vodní plocha a může znamenat třeba i jezero. Takže já dám voda, dám tady voda a k tomu řeknu, že to bude jezero. A nyní si tady můžu vybrat pardon, ne, ještě musím dostat sem do toho seznamu nahoru. Tak, máme teda voda a jezero a abychom to dostali do té tabulky zde, tak tady máme možnost Activate ROI Pointer, to znamená, že toto nám bude tu oblast vybírat plošně na základě shodné vlastnosti pixelů a pak tady máme ručně vytvářený polygon. Takže voda jezero, takže já si, když si vyberu toto, tak kliknu sem kamkoliv, to takhle vybrat takovouhle oblast, vidíte, že tady je nějaká změna a tu už mi to nevezme. Tak já tady můžu přidat malinkatou hodnotu, třeba 0,8, dám reload a teďka už to tu změnu nebere, nebo respektive už ji zahrne do toho polygonu. Takže takhle může být voda, takže voda jezero, tak já dám add to save the ROI, tak už se mi vytvoří první region of interest. Tady jezero, řeknu toho, že barva bude modrá. A já ještě musím dát do macro class list, musím změnit barvu a říct, že ta barva bude modrá. Jakoby makroklásy řekněme, jakoby nadřazená množina těm podmnožinám, protože já teďka tady mám jezero, ale já tady můžu najít třeba i vodní tok, že jo, tady teče Ohře. Takže já když se tady přiblížím, a řeknu, že tady řeká. Tak víte, že macro class ID zůstává pořád jedna, akorát se mění hodnota u té další položky, u té další podmnožiny. A já zase si tady snížím zpátky tu hodnotu třeba na 5. Kliknu do té řeky. A on mi takhle kus řeky vybere. Což je možná moc, tak dáme 0,3. No a teď je to přesně vybraná ta řeka. Jak já řeknu ano, chci tam tu řeku přidat. Tak tím jsem si přidal další podmnožinu, zase řeka by měla být modrá. Tak. Pokud si nejsme jistí, jestli je to voda nebo jo, tak
to můžeme samozřejmě přepínat mezi těmi různými spektrálními podmnožinami, které jsme si tady připravili. V případě můžeme ten výsledek konfrontovat. Můžeme ten... Aha, to ještě něco máme zapnutýho. Klip máme nějaký zapnutý ještě. Můžeme to porovnat s tou OSM mapou. Vypadá, že tady to je třeba koupaliště, že jo? Tak si tady můžeme udělat další třídu. A říct, že tady bude další koupaliště. Vybereme si koupaliště a řekneme, že přidat. A máme to tady přidáno. Jo, ta tvorba těch tréninkových množin je zdlouhavá, ale zase čím budeme pracovat pečlivěji, o to lepší budeme mít výsledek. Jo. Tak, teďka se podíváme na nějakou, řekněme, těžební činnost. Ta je vidět tady. A my řekneme, že si tady uděláme si novou makroklás a řekneme, že tomu řekneme důl a tady klidně taky důl. Protože řekne důl jedna, tomu řekne třeba. Tak. Tady si tam udělal svůj vlastní polygon, protože v tom dole jsou různé hodnoty pixelů. Máme tady vyloženě tu toxickou půdu a tady máme uhelnou sloji. A vidíte, že tady nám do toho trošku mraky. Ty bychom taky měli nějaký způsobem potom říct, že ty budou neklasifikovány. Tam je na to potom speciální makrotřída. Takže řekneme, že takhle si vydefinujeme, že takhle prostě vypadá důl. Tak, takhle vypadá důl. To tam přijde, přidáme to tam. Tady můžeme udělat. Třeba takhle šedivej. A tu barvu si změníme i v macro class. Proč pak to nemáme? V tom seznamu to nebylo, protože jsem nezměnil macro class ID. Bylo to furt jednička, tak dvakrát klikneme. Měníme to na dvojku. V tuhle chvíli by se nám už to mělo dostat sem a co se nám se nedostalo. Tak to radši smažeme, uděláme to znova. Dáme delete. Tak, uděláme teda macro class ID 2. A důl si naklikáme znova. Prvním tlačítkem ukončíme. Dáme teda přidat. Měníme si barvu na nějakou šedivou. A tady už máme macro class list. Řekneme, že šedivá. Naše divá prostě. Tak a když se koukneme na ten snímek, tak už tady žádnou jinou těžební činnost nemáme. Tak tam už další potřídu dávat nebudeme. A můžeme zkusit teďka třeba udělat holou zem, což máme tady, když se podíváme, tak holá zem bude tady, i když to taky vypadá jako těžební činnost. Tak to takto můžeme přidat. Řekneme, že to bude důl 2.
Důl 2 a taky si to vezme, takhle to možná může být nějaký lond, ale vypadá to podobně. Takhle to tu přidáme. Tak. Teď se podíváme na tu vegetaci. Tady vidíme, že tady jsou pole, které jsou zřejmě už pokosené, protože nám nevrací v near infrared žádný signály. Teda, pardon, koukneme se schválně na jinou kombinaci. Jo, tady jsou tady ty pole a holá zem vychází taky dost viditelně. Takže řekneme, že uděláme další makroklás. Tomu řekneme bez vegetace. A když to jsme do toho mohli zařadit de facto i ty šachty, ale to je jedno. Tak a zase můžeme buď to si říct, že pole to bude. Můžeme si nakliknout velký polygon, který nám nějakým způsobem prostě ups. Ne. Já ho smažu, protože jsem si tam kliknul do vegetace, aby nám to pak nedělalo nepořádek, tak to naklikáme takhle znova. Tak, máme tady pole bez vegetace. Můžeme tam říct třeba nějaká barva taková třeba. A ještě v makroplast listu dáme taky bez vegetace nějakou. No a jdeme dál, co tu ještě máme bez vegetace. Tak můžeme udělat pole 2. Tak si třeba naklikneme celý tohle pole. To šlo celkem dobře, že jo? Tak je opět potřeba změnit barvu. Jsme to měli modifikovaný. No a takovýmto způsobem my teďka budeme pokračovat prostě dál a dál. Takže nyní řekneme vegetace. Aby se nám to nepadlo, tak řekneme třeba pole 3 a bude to nová makroklás, že jo? A řekneme, že tady to pole je takový pěkně jako osázený, tak si ho přidáme. Pole 4 třeba tady uděláme. Jo, a zase, tak já teďka nebudu tak důsledný, abych to video úplně nenatahoval, ale řádně, měli bychom řádně, jo, tady teďka dobře, tak uděláme, já to bych mi říkal, pole, to může být klidně louka, že jo, tak tam uděláme louka třeba, louka, pole, já řeknu, že tohle to vypadá jako takové jako různé typy louky. Teďka si uděláme další makroklás, to bude les. No a tady
můžeme vzít nějaký z globálně. To může být let, že jo. Tak ještě zkouknu se tady, vegetace. Tak. Les, tmavě zelená. Tak ještě nějaký les někde naklikneme. Tak tady si děláme polygon lesa, les 2. Tak, nějak zmenšilo. Tak. Les 2, no a ještě bychom měli udělat zástavbu, že jo, třeba. Koukám, že tady ještě tak je vodní plocha nějaká, tak snad tam to vyhodnotí stejně. Jako jsou stůdle, jsme to naučili tak, a pak je tady zástavba. A u té zástavby, řekněme, bychom mohli být důslední a zkusit říct jako zástavbu, a tady je zástavba se zelení jako kombinace pixelů. Uvidíme, jak nám to potom bude vyhodnocovat. Takže já si tady dělám další makroklásu, šestou. Zástavba, řekneme domy. Tak to je znova. Tak. Teď uděláme nějaký červený. Zkusíme udělat ještě jednu. Řekneme, že budou domy s vegetací. Bo kdybychom chtěli být důslední, tak myslím, že ještě kliknout tady a zkusit to udělat přes tady ten algoritmus rozrůstání oblastí. Zkusíme přidat, co nám to udělá. No, tak zkusíme. Zkusíme říct, že tohle jsou taky domy i s vegetací. Tak. Ještě se vlastně musím dát tady ten makroclass list, tady zástavku děláme červenou. Tak. Tak a když teda máme všechno vydefinováno, tak je potřeba vybrat klasifikační algoritmus, tak my budeme používat ty CIDs a vybereme algoritmus maximum likelihood. A teďka se můžeme podívat. Teďka se můžeme podívat na ukázku klasifikace. Teďka kamkoliv bychom měli kliknout, tak by nám to mělo ukázat, jak by vypadala klasifikace. Jo, tak vidíte, že třeba u té vody mi to vyklasifikuje nějaké divné věci, takže bych měl zlepšit klasifikaci ve vodě pro tu vodu. Tady jsou nějak to odrazy mraků, nebo to spíš bude nějaká vegetace ve vodě nebo něco. Ale tady vidíte, že už nám to celkem jakoby vyhodnocuje. Jo, ale hodně věcí je tedy vyhodnoceno jako modrá.
A modrá je voda, což je špatně. Jo? Takže tady se ještě budeme muset zaměřit na nějaké tyto další klasifikační třídy. Když se koukneme do města, tak mi to hodně tady vyhodnocuje tu modrou, což je divný. To je možná tím, jak jsem tam... Ne, moment. Ne, to jsou ty domy. Jsou ty domy s tou vegetací. Tak pardon, tak ty jsou špatně určený. Tak to není dobrá třída, tak tu bychom měli vymazat a předělat, jo, ty domy s vegetací. To nám pak jako domy s vegetací tady vychází cokoliv, kde je mix holázem a vegetace. Takže tuhle třídu, když bychom teda odstranili nebo ji vypneme, zkusíme znova preview, tak už to teďka vypadá lépe. Už tady máme holou zem, důl, to bude ta holá zem úplně jakoby písek nějaký a zbytek už vychází celkem dobře, ale vychází nám tady příliš hodně zástavba. Což je divný, ale až na to se ještě podíváme podrobněji teda. Ale vypadá to, že vegetace a lesy nám vycházejí dobře. Jo, les louka vychází dobře a měli bychom zlepšit klasifikaci holá zem. Takže možná spojíme, ne, tak důl 1, důl 2. No zkusíme, opravíme si tu zástavbu teda, jo, takže tady tenhle ten smažím úplně. Tak, a zkusíme si znova ty domy vybrat, jo, takže máme tady 0,4. Nebo si to nakreslíme možná se. Domy 2 tomu řekneme. Domy 2. Domy 2, domy 3. Tak domy 3, a teďka když zkusíme dát na preview, tak se koukneme, jak nám to vyjde. No, ale divný, že mi to jako tu zástavbu vyhodnocuje hromadu věcí okolo ještě. Aha, jestli to nebude tím, že jsme jako zástavbu vydefinovali nějak, ne, dobře to máme. Je prostě potřeba ty třídy lépe rozklasifikovat. Naučit ho lépe, že tohle to je vegetace, jak nám tady ukazuje.
Tak, řekneme, že to je čtyřka. Louka dva. Musíme říct, že tohle taky může být louka, nebo nějaký keře, nebo něco prostě. Zkusme. No, vidíte, už se to zlepšilo. No a je teda potřeba si s tím takto pohrát dál a dál. Teďka zkusíme ještě klasifikace zakliknout i to MCID, to je to macro class ID, tak se nám to třeba ještě zlepší tím, že budeme vyrucovat přímo do macro classy. No, je to podobný hodně. Vegetace, zástavba, vodní tok tady je. To je takový právě malý vodní plochy, který nám to vyhodnotilo. Je tady problém s tu zástavbou, tu bychom museli nějak umět lépe vyklasifikovat. Naučíme ho ještě tu vodu, aby nám to tu vodní plochu dobře umělo, takže makroklás voda. Voda 2, a já mu to klidně nakliknu takhle prostě ručně. Nic tady tam v tom poznává ještě něco dalšího, tak to s tím se asi nedá nic dělat. Jo, tam může být něco, co je v té vodě, nebo jestli ta voda je tady mělká, tady jsou třeba ostrovy jako mělký, a jestli ta voda je čistá, tak... Víte, že to jsou ostrovy porostlé vegetací, které jsou jakoby zaplavené a ta voda je tam mělká, tak je klidně možné, že on tam prostě vidí něco, co naše oko v tuhle chvíli nevidí. Dobrá. Tak a teďka, když bychom chtěli ten snímek klasifikovat celý, řekněme, že už to máme vymezeno hodně. Když tak pro potřeby semestrální práce si zvolte nějaké menší území, které nemá tolik rozdílných tříd, které se dá lépe rozklasifikovat. Takže tady musí být v classification, musí být zaškrtnuto MCID, tak. Tak a tady bychom měli akorát zvolit run a tím ona to tady rozklasifikuje jako typ, tak řekněme, že je to výsledek klasifikace. Vlastně běží ten algoritmus na celém tom snímku. Tak, nyní nám doběhla celá ta klasifikace. Vidíte, že ten výsledek je takový, jaký je. Máme tady rozklasifikováno lesy, louky, holouzem, důl a je tady problém s definováním té zástavby. Jo, tam bych chtělo ty třídy lépe vydefinovat. Výsledek máme uložený jako TIF, který by měl být tady. No a kdybychom to chtěli nějakým způsobem klasifikovat, kvantifikovat, tak se ta data musí převést na vektor.
Tak a když bychom toto chtěli provést, tak máme tady v QGISu, vlastně QGIS je víceméně rovnocenný GIS, jako je ArcGIS, takže nemusíme teda to otvírat ArcGIS, samozřejmě, že bychom mohli, ale umíme tady udělat raster, převod na polygony, výsledek klasifikace TIF si převedeme na polygony, číslo pásma, tady máme jenom jedno, takže ty hodnoty toho TIFu se nám převedou jako hodnoty do atributového sloupečku u toho polygonu. Name of the field to create DN, klidně, nebo to může být typ krajiny, pardon. Může to být typ. A uložíme si to jako save to file. A tak akorát uložím těm zbývajícím datům. Pardon, DPZ. Uložíme si to jako shapefile, jo, ať to pak můžeme načíst do ArcGISu. Tak. Spustíme, on by nám to měl teďka převést. No, převést na polygon, bude to zřejmě chvilku trvat, protože těch polygonů tam bude hodně. Tak a převod už doběhl. Tak máme teďka tady vektorizovaný. Tady se na tu vrstvu podíváme. Máme tady atributovou tabulku. Jo, a u každého máme ten typ, že jo. My jsme tam měli několik 6 těch makroklásů, tak tady máme teďka 6 těch. Tak tady máme teďka 6 typů krajiny. My, když bychom si chtěli změnit vizualizaci, aby se nám to více líbilo, tak to otevřeme, tady dáme symbologie, dáme categorize, sloupec, bude ten typ. Tak a máme tady těch 6 tříd. Jo, ty barvy teda úplně asi nebudou odpovídat, což nám v tuhle chvíli úplně nevadí. Tak a my když se podíváme zpátky na tu atributovou tabulku, tak si tady přidáme sloupeček. Musíme teda zapnout režim úprav. Přidáme Tak, abychom teda přidali ten atributový sloupeček, tak na tu vrstvu musíme kliknout pravým tlačítkem vlastnosti. A tady je zdrojová pole, zapneme režim úprav. Přidáme pole, který se bude jmenovat rozloha. Bude to desetinné číslo. Vypneme režim úprav. A nyní si zapneme atributovou tabulku a provedeme v ní výpočet. Tak. A řekneme, že vlastně my jsme mohli to pole vytvořit rovnou tady. My řekneme, že aktualizovat stávající pole, to znamená aktualizovat stávající pole rozloha. OK, takže vlastně jsem se ten vzor dává bez rovná se. Tak a jedem. OK, teď by nám to mělo spočítat rozlohu pro
všechny hodnoty, ale dostaneme to v nějakých zřejmě metrech čtverečních, respektive v jednotkách, ve kterých to je. Takže abychom to přepočítali, tak by ten vzorec měl být 1/2 příslušná hodnota, abychom převedli na kilometry čtvereční, hektary a tak dále. Čili v tomhle případě nám to začalo počítat a počítá to velmi dlouho, protože těch prvků tam bude asi hodně, těch polygonů. A protože ten výpočet trvá velmi dlouho, tak se na to podíváme v ArcGIS. Takže načneme si ta data z toho shapefile, který jsme zpracovali. To znamená... Sentinel... klasifikace Sokolov. Tady si to můžeme rozklasifikovat podle těch kategorií. Zase ty barvy nebudeme řešit, necháme je tak, jak jsou. Necháme je tak, jak jsou. A když se podíváme, když se podíváme do atributové tabulky, tady ta rozloha se nám nespočítala, tak my řekneme, že chceme kalkulovat geometrii a chceme rozlohu a chceme to třeba v hektarech. On jich je celkem, on jich je 103 tisíc, jak je to hrozně rozseparovaný. No to spočítá rozlohu a my to teďka můžeme zesumarizovat. Uděláme summarize, z rozlohy uděláme sumu a uložíme si to k tomu. Tak. A teďka nám to tady spočítá tabulku. A ta tabulka nám ukáže vlastně, jaká je rozloha těch jednotlivých typů krajiny. Čili máme to nějakým způsobem rozklasifikované. Z tohoto výsledku pak můžeme vytvořit nějakou, řekněme, nějaký mapový výsledek, výstup s legendou, s měřítkem a toto by měl být, řekněme, výsledek naší semestrální práce.